Dobrý den, dámy a pánové, a já dneska vás vítám na mém kanále a na mém úplně prvním videu. Dneska bych se vám chtěl představit, jsem Jarda a říct vám něco o sobě. Jak už asi víte, tak mám rád techniku a odhalím se za 1000 odběratelů a na tady ten kanál tak já budu natáčet různě třeba, co byste neměli dělat s počítači, anebo třeba nějaký tipy. Prostě cokoliv, co má něco společného s počítačem. Můžu třeba natáčet nějaký počítačové hry, kde se třeba něco z počítače dělá, vyrábí se. A třeba to budou nějaký Robloxové hry, různě tak, chápete. Takže bych prosil, do těch 1000 odběratelů nemáme žádnou časomíru, takže to můžete dát do jaký doby vy chcete a za ten odběr bych byl rád. Like na tato video dávat nemusíte, ani zvoneček dávat nemusíte, ale to je vaše volitelný, ale ten odběr bych chtěl. OK, takže třeba je mi 10 let a na ten YouTube už jsem natáčel na jeden kanál, jenomže ten byl celkem ničemu, prostě tam natáčel různý random videa. Ten kanál budete mít v popisku, ale stejně já tam na něj už natáčet nebudu a jinak můžete na ty videa podívat a takže asi toho víc nemám. Přeju si, aby se vám moje ostatní videa líbily. Čau.